ve skoku vysokém dívek roční narození 2004. Takže ještě jednou opakuju, trenéři, s těma baťuškama, prosím vás na tribunu, nebo se vám stane nemilá věc, že váš svěřenec bude vyloučen ze závodu a to určitě nechcete. Nebo vám bude zakázán přístup do bufetu a to je ještě horší. Sektor B. A kvalifikace ve skoku dalekém už byla zahájena, skáčeme na čtyřech doskočištích, to je taky taková rarita tohoto střetnutí evropské atletické mládeže, že se skáčou kvalifikace na čtyřech doskočištích, vždycky dvě a dvě doskočiště za nás. Dívky dneska získaly tu výhodu skoku s větrem v zádech, takže můžeme očekávat buď to hodně přešlapu, anebo hodně daleké skoky. Kluci to budou mít o dost horší, protože ten vítr je veliký a přece jenom 11 letech těch silových schopností ještě moc nemáme, tak doufejme, že je to nebude spukovat zpátky na odraziště, ale tento překrásný stadion je vybaven odrazovými prvky ve vzdálenosti 1 metr písku, takže si myslím, že by to mohlo dopadnout bez zranění. A ve výšce probíhá rozeskakování tam. Zahájíme 18 hodin a je to přímo finálový závod. Začali jsme se jí věnovat, protože je to první finálová soutěž dnešního dne. Takže napoukneme tady výsledkové listiny. Se to zvýší na 139. Budeme chytřejší, jak se soutěž vyvíjí. A 18.30 mají zahájit rozběhy. A už zahájili. Tak je to přesně, jak to má být. První rozběh dívek na 60 metrů. Je tam je zranění. Máme tady někde lékařskou službu. Máme zranění. Běh byl velice rychlý. Viděli jsme 8.37. A tady to vypadá na natažený zadní stejný svál, protože to nebude nic horšího. Vidíte, že starter musí být opravdu připraven řešit veškeré situace. Jak jsem z plynulé maďarštiny vyrozuměl, tak došlo k obnovení staršího zranění a trenéři řešili, zda měla vůbec nastoupit na start. No, ale tak to už je věc dohody. A víte, že většinou ten závodník chce víc, než toho, kterého jsme se. Tak, 8.38 jsme tam viděli. Tak máme připravený rozběh číslo 5, doufáme, že už všechno bude bez zranění a pořádku. Tak pozor na dráze, pozor.
70 osob, tak to jsme opravdu nečekali. My ale zřejmě ani ona ne, protože 788, ročník narození 2003. To je 13-letá dívka, tady se byla opravdu anketový stan a opravdu fantastický běh. A znova říkám, ten vítr tady ustál a rozhodně nefouká tady moc dozadu, jako foukalo hokům. Takže 788, reprezentantka Malty, tady se vedla koňů určitě v platném podvečeru, velice rychlý sprint. Tak, tady je obrovský souboj, tak tenhle běh už nebyl tak rychlý.